này. Páni, první odvážlivec. No? Tak. A už nám leze zelenej, modrej. Můžu si počít lopatičku? Můžeš. Ježíš, tady je zákop. No. Mejziku. A Mejzi. Vaše teta bílá. No, ta vás tady bude hlídat. Mejziku, pojď ven. Tak. Máme. To se borec, viď? Ona děláda taky. Zelenej. Tak už jsou skoro všichni venku.